overdrive, neboli kytarová krabička, která zkresluje. Přátelé, to je můj nejoblíbenější typ kytarového pedálu, zkreslení. A tak jsem si řekl, že natočím rovnou 2 videa na tohle téma, kde vyberu moje nejoblíbenější overdrivey. A tohle první bude takový speciální, jelikož vám ukážu overdrivey, které se vyrábí u nás v Čechách. Tak pojďme na to, přátelé. No, tak jak jsem říkal, prostě overdrivey, český overdrivey. Já myslím, že to je celkem zajímavý téma, jelikož u nás máme opravdu hodně, nebo aspoň jako pár opravdu šikovných lidí, kteří dělají fakt ty věci moc dobře. Takže i díky tomu, že třeba s některými jsem měl mám ještě tu čest jako spolupracovat, tak se mi těch pedálů tady prostě otočilo celkem dost. No a některý tady zůstali, jelikož prostě mě baví, tak vám je musím ukázat, že? Když jsme u těch českých tvůrců, tak mi tady právě ještě přistála kytara od českého tvůrce Redbirds, kterou mi půjčil kamarád Jenda Kytara, taky má svůj YouTube kanál. Tak na to budu dneska hrát. Má to P90 od dalšího českého tvůrce, pana Tuma Pickups, takže hezká práce. Je to taková dřevní, jednoduchá kytara, takže to bude takovej dřevní, jednoduchý riffy na pár overdriveů. No. Ještě bych chtěl zmínit, že bych byl hrozně rád, kdybyste mi prozradili vy, jaký vy používáte overdrivey. To je teďka jedno, jestli jsou český nebo zahraniční. Tak určitě napište do komentářů tady pod to video ty vaše oblíbence. Ať se pokocháme prostě, kdo co má rád a tak, no. Jenom dnešní řetězec hraju tady do hlavy Randall RM20, lampová hlava, a v ní mám právě preamp lampovej Plexinu od Salvation Audio, Rody se to jmenuje. A pak tam mám v softwaru virtuální ear box maršálská bedna 4x12 s V30, aby to byla taková klasika prostě. Takže prvním pedálem je od česko-americké značky KHDK, neboli KHDK, tak je to právě tady number one, tomu říkají. Jenom rychlosti, jo, jako KHDK značka, tak zatím stojí jako inženýr, vývojář těch pedálů Tonda Salva, jo, který má i svoji značku Salvation Audio. Tak právě pro KHDK a Davida Carona s Davidem vyvíjejí skvělý pedály pro celý svět, ale i Tonda, i David vlastně bydlejí tady v Čechách, takže je to víceméně skoro úplně česká značka. Takže number one, je to v podstatě pedál, který má takovou charakteristiku, že moc nemění celkový zvuk, který máte nastavený, a jenom jako přidá to zkreslení. Takže je to velmi takový jako lineární overdrive, který se hezky jako prosazuje, ale zároveň fakt nemění ten charakter a je hodně dynamický, chová se vlastně jako aparát v podstatě, jo. Takže když hrajete právě do nějakého čistého jakoby zvuku, já mám také nastavený takový jako lehce nakřáplej, mě to vždycky nejvíc baví, když je to na hraně. Takže ten number one má takový dvě úrovně zkreslení, low a high, kdy se přidává jeden gain stage, tak já zahraju nejdřív na takový jako střední zkreslení a pak dám ještě to větší zkreslení, jo, takže... A je dynamický celkem, takže když hrajete jemně nebo stahujete volumpoťák, tak se to vždycky vyčistí, jo.
Dáme ještě ten high gain, jakoby přidáme gain stage. Takže dalším pedálem, přátelé, je Mustard od české značky Red End, Radim Sivala, který dělá opravdu skvělý pedály a měl jsem možnost vyzkoušet skoro všechny. Tenhle mě baví hodně, takže jsem ho zvolil tady do toho videa. Jeho předloha je vlastně takový obvod velmi jako starý podle Electra Distortion. A je to takový pedál, který jako jednak je jednoduchý, že tady vidíte, že má jenom jeden poťák, prostě víc nebo míň, což hodně z nás vyhovuje. Je hodně jako dynamický a otevřený a vlastně reaguje tak, jak vy hrajete. Takže když zaberete vy, tak on zabere taky. Když hrajete jemnějš, tak on se utáhne a skoro vlastně jakoby nereaguje. Takže je to pro takový ty dřevní prostě kytaristy, který rádi jako to všechno kontrolují z té kytary a z ruky a z puťáku a tak. Takže fakt povedený. Není to jako velký zkreslení, je to takovej light overdrive, který tak jako hezky přikrmuje. A když máte třeba i víc zkreslený aparát, tak se krásně jako může fungovat jako ta úroveň toho zkreslení vejš. Já to teda tady pojedu všechno na ten základní zvuk a přikomoříme to tady hořčicí. Školu zkusíme vykrmit. Budeme poťák. Takže Mustard, horčice. Výborný, Radime, gratuluju. Určitě se mrkněte na Radimovy stránky, má tam plno krásných pedálů a s láskou k retru a vintage, takže si určitě pošmáknete. No a jdeme na další pedálek. No a další pedál je, přátelé, od české značky Audio Event, respektive teď se to jmenuje Defects. A ten kluk dělá primárně jakoby klony nebo repliky pedálů podle americké značky Dead by Audio, která je u nás prostě není k mání a je drahá a nedá se to tady nikde vyzkoušet a tak. On to má prostě fakt rád, tu značku, a nějak mu to vyhovuje dělat ty jako repliky, jako opravdu věrný. Tak já to nebudu nějak hodnotit. Já jsem rád, že to dělá, že jsem si to mohl vlastně jakoby vyzkoušet a nakonec se mi ten jeden pedál tak líbil, že jsem si ho nechal. Mám teda 2 od něj, mám ještě jeden fuzz. A tohle je teda overdrive. Je to vlastně zvláštní obvod, který jsem nikde jako nic takového jsem jako nezažil, nehrál jsem nic podobného. A je tam vidět, že ty chlapíci z Dead by Audio to mají trošku jako jinak, takový pankáči, jo. Takže je to takový trošku prasácký, ale prostě mu to věříte, jo. A je to teda, tohle je podle pedálu Interstellar Overdriver. Ještě teda tam je jedna taková jakoby věc navíc, to mi udělal Tonda Salva, protože ten pedál sám o sobě má jako hodně basů, jo. A já jsem na ně trošku háklivej a jsem rád, když s nima můžu jako něco dělat s těma basama. Takže mi tam Tonda udělal takovejhle otočnej přepínač,
kde můžu jako ořezávat basy vlastně před tím vstupem do toho obvodu. Což je prostě praktický, když vám to jako, aby vám to nebučelo, jo. Takže já to tady mám teďka stažený o jeden dílek jenom. Takže zase, hele, plexina. Je to takový prostě, takový jako silák, jo. On má takový zvláštní korekce. On vlastně tady je master a drive, jenže i ten master přidává určitý zkreslení a ten drive samozřejmě taky. Takže je to taková alchymie právě těch dvou poťáků. No, takže to je tady ten overdriver prostě od Defect dneska. Já jsem ho tady na stránkách neviděl, ale určitě vám ho rád udělá, kdybyste si o něj požádali. No, tak jo, tak jdem dál. Dalším pedálem je zase pedál od KHDK. Ty kluci to prostě dělají fakt dobře, no. Tohle je taková celkem novinka. Bohužel se k ní asi už nedostanete, i když myslím, že chystají ještě nějakou reedici, protože oni v poslední době dělají hodně takový jakoby limitovaný série. A tohle je takový velmi jako fakt povedený pedál. Je to teda jako overdrive trošku do distortionu, když přidáte ten gain. Je to signature pedál polského kytaristy. Počkejte, jak on se tady jmenuje. Je to kytarista Nergal z kapely Behemoth. Taková jako brutální temná kapela. Pedál se jmenuje Lucifer, teda jako Lucifer. A má teda úplně nádherný design. To jsem fakt jako jeden z těch aspektů, proč jsem jako líbil, je opravdu krásně udělaný design s takovým jako potiskem, jaký křídílka, tak dělal to právě nějaký výtvarník kamarád tady toho Nergala. Fakt se to povedlo i takovouhle krásnou krabičku, jo. S podpisem a s ručním papírem a celý to takový jako vyňuňaný, jak se říká. Nicméně, kdyby to nechal dobře, tak by si to stejně nenechal, jo. A co mě na tom pedálu baví, je on jakoby zase je celkem jako dynamický, že ta komprese toho zkreslení není příliš veliká, takže zase pěkně jakoby reagujete, jak hrajete, což já mám hodně rád, jo. Nemám rád, když prostě se mi to jakoby zkomprimuje a už s tím jako nemůžu nic dělat, no. Zase je to celkem jakoby lineární zvuk, že to nepřidává třeba jako tube screamer nebo něco někde nějaký frekvence jakoby přes příliš, takže to respektuje to váš aparát, jo, což já to mám vždycky rád prostě, když jako máte nějaký zvuk, který se vám líbí a chcete to jenom jako víc, jo, aby když to zapnete, aby to nebylo něco úplně jiného, no. A tenhle pedál je to takovej jako čistič, jo, jako jak bych to řekl. On má hrozně hezký jako korekce, aktivní korekce, nejsou pasivní, takže můžete i přidávat. A jsou takový jako zdraví, takže opravdu můžete, je tam zase ten Tondův oblíbený trik, že ořezáváte basy před zkreslením, aspoň teda myslím, že to u tohohle stojí, ale myslím, že jo. A to zkreslení má obrovský jako záběr, že fakt od úplně light krásného hezkýho overdriveu až po relativně jakoby dravej distortion. Já vím, že ten Nergal to používá opravdu jenom jakoby lehký dokrmovadlo pro už hodně zkreslený aparát, takže takový tone shaper. Viď, Dane? Dan Friml, to je jeho oblíbený termín, tone shaper. On rád ty overdrivey také používá, protože je to metalista, že jo. A mně se osvědčil i jako fakt jako overdrive, i jako právě takový ten jakoby přikrmovač, jo. Takže dost keců a jdem se na ní zahrát. Tak zase plexinka.
slyšíte, že jakoby plný akordy jsou krásně čitelný. Jo? To by myslím, že ho jako charakterizuje, že je hodně jako čitelný pořád, jo? Že se nikde nehltí. A tak přidáme trošku to zkreslení. Většinou na každém pedálu poznáte takový ten takzvaný sweet spot, jo? Jako takový to, kde to je přesně ono a kde už to jde do takového, že se to třeba začne hltit a tak, jo. No, takže to je Lucifer. Jsem z něj fakt nadšenej. Takovej kámoš prostě, fakt vám pomůže. Myslím si, že to je přesně pedál jako do studia, kde potřebujete trošku jako něco přikrmit, někde trošku oříznout, přidat nějakou frekvenci, abyste nemuseli běhat k aparátu. Skvělý, takže Tonda skvělý design a kytaristi jsou happy. Hlavně metalový teda. A budou nějaký další možná limitované série, tak třeba ještě se to někde objeví, anebo někde na Reverbu za $999, jak je to dneska už zvykem, tyhle limitované série prodávat. No a posledním pedálem je zástupce českých Lee Hooker. A je to zase takový jako vintageově laděný overdrive, který se jmenuje Color Trip. A je to vlastně zase replika starého Color Soundu a jejich pedálu Overdriver nebo Power Boost. Jo? Ono je to vlastně stejný pedál, jenom podle typu napájení to byl ten nebo ten pedál. Tenhle pedál právě má taky tu možnost, že se dá napájet buď na 9 nebo na 18 V. A když ho zapnete na 18, tak je to víc jako booster, je to víc otevřený, víc dynamický, míň to komprimuje, později to kreslí. Takže se to dá použít tak nebo tak. Já to mám teda na 9 V. Já vím, že třeba Gilmour z Pink Floyd ho používal, ten originál, teda Color Sound Power Boost jakoby součást zkreslení, když používal Big Muffa nebo nějaký fuzz, který mu právě chybějí určitý frekvence a potřeboval ho trošku jakoby našejpovat, jak se říká. A takže používal právě takovýhle pedál, kterým jakoby ho dokrmil, přikrmil, ubral basy, trošku to tam jako doladil, aby se právě ten zvuk hezky prosazoval. Takže je to i takový kámoš právě na spojení s nějakýma dalšíma jako pedálama, kterým třeba něco chybí a tak. To je velká alchymie, kombinování prostě různých overdriveů a fuzzů a tak. Nicméně to funguje moc hezky jako takový dravej vlastně overdrive. Tak si to vyzkoušíme, hele. Takže plexinka. Kouříme trošku, jo, zvedneme míru zkreslení. Takže je to takovej, taky to má prostě takový prdění trošku a takovej
starý vlastně charakter, ale baví mě a je fajn, když s ním pracuju, když nahrávám nebo tak, no. Takže Lee Hooker, další skvělá česká značka, dělají i kytary a dělají hromadu pedálů, tak si určitě mrkněte. No, takže to byly český overdrivey. Doufám, že se vám můj výběr líbil. Mí favoriti nějaký. Věřím, že se v budoucnu objeví další skvělý, tak třeba zase uděláme nějaký další video s českýma overdrivama. Určitě ještě plánuju takový jako volný pokračování tohohle videa a to budou moje oblíbený overdrivey od jakoby světových značek, jo? Tak to ještě chystám. No a jak jsem říkal na začátku, určitě mě zajímá, jaký vy používáte overdrivey, jaký máte rádi pedály. A třeba i český nebo i nějaký zahraniční, to je jedno, tak se pochlubte a napište do komentářů ty vaše favority, ty vaše kámoše, co vám to pomáhají drtit ty pódia. No, tak to budu rád. No a kdo jste zabrousili tady na ten YouTube kanál třeba poprvé, tak určitě mrkněte na nějaký další videa, co mám na kanálu. Případně na kytarové zbrojnice, to je takový celkem fajn pořad, kdy vyspovídávám různé místní české kytaristy, na co hrajou a tak. A případně tam dejte odběr, ať vám třeba neuniknou další kytarově laděná videa. Tak. Samozřejmě mě najdete i na sociálních sítích, jako je Facebook a Instagram a Twitter. A taky vás pozvu na svoje webové stránky, kde najdete třeba blog, kde vlastně tady ty videa mám i rozepsaný jako do článků s nějakýma fotkama a tak, hlavně teda tu kytarovou zbrojnici. A pokud jsou mezi váma nějaký jakoby lidi, kteří to fakt jako hodně baví, to, co dělám a chtěli byste mě nějak podpořit, tak mě můžete i podpořit nezištně finančně. Dávám odkaz tady dolů po to video. Takže to byly český overdrivey a já se s vámi rozloučím. Děkuju moc za vaši pozornost. Můžete se podívat na nějaký další videa. A vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Přátelé, hezký léto, mějte se, čau.